Nazdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Je sice už po 12. hodině, ale mířím teprve do práce. Takový skoro poslední den. A budu natočit video ohledně porodů a tak. A ohledně vzorů, co nám dávají naši vůdcové a naše elity typu prezidentů a králů a tak. Tak jdem na to. Tak, tohle video je takový pokus, jo? Já nevím, jestli se mi do něj úplně chce, ale nahrál jsem si už outro. A tak, já nevím, jestli k tomu jde říct něco, aby to bylo na minutu, jenom to by bylo, bych zase dostal dislike od toho, od Máry, že to je moc krátký video. No hele, teďka se objevilo, no zpráva, objevil se rozhovor DVTV, z kterého jsem to pochopil, že teda Kate, jakoby ve vodkyně, nebo jak se jmenuje, v Británii prostě, že porodila třetí dítě, a že údajně to porodila metodou hypnoporod. A taky o tom rozhovor na DVTV s tou Emou, já nevím, jak se jmenuje, to je taková zřejmě podměřená, tyhle rozhovory si myslím, že by byla lepší na to Trtinová, no, ale my jsou opět takový moc drsný. Mala se nějakou lektorku, co dělá ty hypnoporody, a tak se o tom bavili, jo. Teď v první části chci se zase vrátit trochu k těm porodům, já už jsem o tom mluvil, a druhý možná o těch vzorech, co dala ta Kate lidem a co dávají třeba naši nějaký jako přední představitelé a tak. To už se rád trochu čekat, čemu se dopracuju. Hele, tak o těch porodech, jo. Ten hypnoporod, to si podívejte na ten rozhovor, link vám dám do popisku. To je prostě o tom, ono se jmenuje hypnoporod, není to žádná hypnoza, to spíš jenom ta ženská, co to vyvinula tu metodu, tak to tak nazvala, trochu nešťastně. Ale je to o tom jenom, že se ta žena, ta, co má rodit, že se učí jakoby hodně jakoby se dostat do takového klidového stavu, zrelaxovat. Tady jsou ty policajti, co? Hodně se dostat do klidu, zrelaxovat a hlavně, aby ten porod šel pak jakoby přirozeně, aby nepotřebovala žádný zásahy od toho personálu a aby to zvládla celý sama a tak. Takže se o tom tam bavili a že to fakt jakoby dobře tak jako funguje. Pěkně to rozebrali, ta ženská mluvila dobře, to smrkněte. A je to jakoby super. A právě s ohledem na to, že taky takhle dává jako příklad a bavili se i o tom, jestli jakoby se teď dá očekávat nějaká změna toho přístupu těch lidí k tomu a tak a co tam tak spekulovali, ale ona sama, ta ženská, ta lektorka toho hypnoporodnictví, tak říkala, že teď je prostě se jí strašně lidi začínají ozývat, že je to strašně zajímá a tak. Jo. A přitom to je věc, jo, to si tady zahejtím trošku, která by prostě měla být prostě normální pro ty porody, jo. Jo, že prostě ten vstup těch lékařů do toho není potřeba, nebo on je tak jakoby samo se vytvářející, protože prostě ty ženské už jsou třeba tak vystrašený a je to všechno v těch nemocnicích a oni se svěřejí do rukou těch lékařů, protože dneska se těm doktorům hodně důvěřuje a ta žena nedůvěřuje tomu svýmu tělu třeba tolik, že to vlastně přirozený není, jo, nebo nedělá se to tak. Nevím, jak jsem tu větu začal, ale jde o to, že prostě ta metoda, kdy ta ženská to zvládne celý sama, tak by to mělo být takhle přirozený. Takže je super, že se to takhle jakoby propaguje z těchto míst, protože to je přesně to, jak to funguje. Takhle se ty vize přenášejí potom na dolů na ty lidi, to je ve firmách, ale i prostě ve státech a tak, že to musí přijít takhle z vrchu, nějaký příklad. Ty naši představitelé nám dávají příklad morální, etický, anebo takovýhle praktický, jak prostě se chovat. A když zmíním trošku jenom, jak to teda bylo u nás, což teda je samozřejmě téma pro moji ženu, ne úplně pro mě, ale právě ten první porod byl takový hodně s těma doktorama a byl to takový hektický a celkově takový stresující a celkově to byla taková, asi jsme si tím měli takhle projít, teda určitě, ale nebylo to ideální. No ale pak ten druhý porod, ten první byl v Liberci a druhý porod byl v České Lípě a ten byl právě v tomhletom ohledu skoro jak ten hypnoporod, jo. Že nás vlastně jí nechali prakticky celou dobu samotnou, ona věděla, že to takhle chce, že to zvládne. A vlastně rodič šla potom jenom na ten samotný porod, vlastně, když už vypukovala hlavička tak prostě to bylo pak strašně rychlý. Že? A taky v pohodě, bez jakýkoliv zásahu, a ono se dá říct samozřejmě, že tak měla štěstí, nebo prostě to takhle měla a některý ženský to zase mají jinak, jo, a potřebují třeba ten zásah těch doktorů. No, ale on ten zásah je právě, že jsou taky vynucený sám sebou a tím, jak na ty doktory prostě pohlížíme a tak. Takže snad se to trošičku to vnímání toho posune, jo, ne, to je právě ono, jo, že velký jeden tak je ze strany těch jakoby porodů doma, těch porodních asistentek a tak, což je ten extrémní pohled, který je ale potřeba prostě, jo.
kdyby jsme takhle třeba nikdy nerodili, spousta lidí ne, některý lidi jo, ale to je jenom prostě ten příklad toho, který posunuje to uvažování někam jinam, do nějakého nového směru. A když je takhle extrémní, tak ten posun je pak rychlejší, to je jak s veganstvím nebo tak. A cílem není, aby všichni rodili doma, ale cílem je, aby se trošku jakoby zracionalizovalo, aby se trošku jakoby napravilo do přirozeného stavu to klasický standardní porodnictví. Aby v těch porodnicích ty doktoři byli ochotní takhle ty ženy nechat rodit, aby tam měli prostě ty nějaký přítmí relaxační zóny, jo, i třeba nějaký ty bazénky, když ty ženský to vyhovuje, aby nemusela rodit v leže, což je úplně nepřirozený, ale třeba bez stuje v kleče a tak, jo, aby prostě ty lidi, aby to dokázalo být takhle. Takže snad se to tímhle tím směrem posune, no, ono, právě se to tam i bavili, jestli ty doktoři to akceptujou a tak. A to ženská, že má zkušenosti, že některý nemocnice jako jo, a že pak byli překvapený, jak to dobře šlo a že se postupně jakoby tomu otvírá. Já řekla přesně dobrou věc, když jednou někde v porodnici takhle ta ženská porodí a řekne, hele, daj ten porod, aby jako věděli, tak prostě potom už ty další porody už jsou tomu zase otevřenější. No. Ale fakt nejvíc tomu pomůže prostě, nebo pomáhá takhle ta Kate třeba v té Británii, která dává příklad, že i ty první, oni to mají tak, že, nebo ví se to tak, že oni to oficiálně neřeknou, ale první dva porody jsou jakoby potvrzený, že byli tím jako hypnoporodem, takže se říká, že i ten třetí asi takhle probíhal, proč by ne, že jo, když by to bylo úspěšný. A vzhledem tomu, že hned druhý den už někde se fotila, tak asi to nebylo nějaký komplikovaný zas tak. No a teďka prostě se očekává, že prostě se to tím všichni začnou jakoby potom prahnout, ty ženský se o to zajímat a tak. Jo, to ona přesně říkala, že takhle to bylo i třeba s královnou Viktorií. Ona na těch kurzech svých říká tu historii porodnictví. A třeba královna Viktorie, ta byla vlastně první, co se nechala uspat u toho porodu a rodili kompletně jí ty lékaři, jako za ní vlastně. A taky to potom úplně změnilo to porodnictví tímhle tím směrem, protože zase nastavila nějaký vzor. Takže super, že to taky takhle dělá a má to vliv i sem do České republiky, protože my tady asi žádný ty vzory moc nemáme. Jo. A taky to, ale to se ví, že jo, to vždycky, tam to hodně funguje, protože to je ta královská rodina, která funguje takhle, je to ten jako symbol a ta reprezentace. A prostě když si ta královna veme nějaký oblek, nebo i ta Kate, jo, nebo ty princové něco dělají, tak jakmile někde nějaká fotka tý Kate v nějakým kostýmku, tak tu chvíli ty kostýmky se začnou brutálně prodávat. Že? A nebo ten mladší, jak se jmenuje, William, když šel do armády, tak to taky bylo hlavně hodně o prestiže, tak napří, aby trošku zahladil ty svoje nějaký takový mladiství extempore, tak šel prostě do armády, a tak toho i bavilo asi. Jo, takže tím zase taky dává příklad a tak, a tohle je jakoby super. A to už se pomalu, se furt tomu dostávám a vždycky trochu cupnu, ale teď už necupnu. Prostě třeba k nám k České republice. Jo. Já neříkám, aby jsme tady měli konstituční monarchii a tak, aby jsme měli takovýhle jakoby šlechtice, který nás reprezentují. Ale ono by do prdele stačilo, kdyby prostě jsme, náš hlavní představitel, prezident Zeman, nebyl prostě takový vulgární prostě hovado, jo. Když to takhle řeknu, on samozřejmě má spoustu předností a už jsme to řešili tisíckrát a je to prostě super politik, strateg tohle a rétor a prostě asi si zaslouží tam, kde byl a hlavně reprezentuje něco, co chce 51% obyvatel, tak jako to se musí respektovat. Jo, ale ty příklady, co dává on, jo, když prostě mluví vulgárně, že to pak slyšejí třeba děti ve školách a tak, že už ani učitelé nemůžou pouštět prezidentovi nějaký rozhovory třeba ve školách, kdyby chtěli, jo, protože prostě mluví, prostě útočí na lidi, uráží je prostě, vysmívá se jim. Co tohle je za morální vzor? To je úplný dno prostě v těch chvílích. Jo. Jindy prostě může být zas vzorem pro někoho, jo, svůj autoritou a tak. Jo, ale to samý, vlastně tak může fungovat i ta jakoby první dáma, ta jeho žena, že? Jo, nemusí to zase být králové a tak, ale prostě stačí, když bude ochotná před ty novináře chodit. A trošku jinak, než prostě s granátometem třeba, to taky bylo ty vole úplně vůle, jo. A taky ta Zemanová se do toho docela opula, co zase je jako dobrý, toho se všichni báli, že to jako neudělá, protože oni spolu nežili, že jo, předtím Zeman se svojí ženou. Ale ona se do té role jako postavila a má nějaký takový prospěšný aktivity a to je docela v pohodě a i se docela jí dobře oblíká, protože to byla taky, myslím, DVTV byl rozhovor s nějakou tou ženskou, co dělá jakoby ty obleky, nebo to si pletu možná, jo. Takže jakoby docela dobře reprezentuje asi na ty naše poměry, jo, ale pak se vyfotí někde s tím granátometem, no, tak tyhle, to je taky. Ještě další vzor by mohla být. To z té prezidentské Zemanovy rodiny je podle mě nejlepší vzor ta dcera, která byla na nějaký ty swingers party nebo kde. Nebo na nějaký tyhletý party. A pak jí teda schovali, aby... Telefon.
tak přerušil mě telefon, tak jsem koukal, kde jsem skončil a viděl jsem, že mi to nahrálo i moje zvonění a fixet vina, tak dobrý. No, mluvil jsem o té dceři. Ne Swingers Party, sorry, samozřejmě, že ne, ty vole, to je trochu něco jiného. Ale prostě na nějaký tyhle ty akci. Tak to byl dobrý vzor takhle, že prostě to má na háku a že prostě takhle se dokáže bavit, no. Tak to mně přišlo, to je vlastně takový, takový v tomhle smyslu sympatický, no, ale to zase říkám já, no. Tak, že, jo. Asi se to úplně nehodí k jako dceři prezidenta obecně, jo. Jako takhle vlastně pro mě takové holky, co chodí na tyhle akce, no, tak je to jejich věc, ale mě tím já neufacuju. Takže to je asi všechno, co bych tomu řekl, no, telefon mě rozhodil. Ale jako co k tomu víc říct, no. Škoda, že prostě ty naši představitelé, že nejsou takovým vzorem. Jo. A možná nejde ani o toho Zemana, ale i o další, jo. O Babiše, který prostě je skoro jistě STBák bývalej, skoro jistě prostě podváděl s dotacema a prostě furt neodstoupí prostě a neuzná to a furt se cuká a tak. Jo, a přitom prostě v zahraničí lidi ustupují kvůli tomu, to teď někde byl článek, že nějaká ve Švédsku nějaká představitelka něčeho, nějaký protiteroristický něco komise nebo tak, že prostě jenom podepsala nějaký potvrzení svýmu podřízenému, že jako má vyšší příjem, aby dosáhl na hypotéku a za to odstoupila, jo, že mu vlastně ještě chtěla takhle pomoct, jo, nebo lidi odstoupili za to, že jel moc rychle nějaký zas politik a když je chytli policajti, tak to na sebe vzala jeho žena. A když se to pak zjistilo, tak on prostě hned odstoupil. Jo, ale Babiš zase nám dává jiný příklady prostě. Jo, nebo Nečas, že měl prostě ty poměry s tou, Nadějovou a tak. Prostě to si, vole, ta naše provinční prostě politika a přitom si ještě myslíme, ten politici si myslí, jak jsme strašně jako důležitý a tak. To je jediný s Babišovi, to je jedna z těch věcí, co jako fakt uznávám, že teda když jezdí do toho, do té Evropské unie, tak tam prostě reprezentuje aspoň dobře a i to sám určitě vnímá, jo. Že tam to je prostě úplně jiný hřiště. A stejně tak naši europoslanci, kteří tím se trošku odpojili od té reality, ale tam aspoň jakoby se jim trochu rozšiřují obzory a snad to přinesou pak zpátky, no. Ještě je před náma dlouhá cesta z naší demokracie, nebo tak, aby se zlepšila ta kultura, jak politická, tak i jakoby ty vzory, aby začaly fungovat jakoby trošku jinak. Proto by bylo strašně fajn, kdyby prostě prezidentem byl Pavel Fischer, první dáma jeho žena, to jsou prostě parádní osobnosti, které by fakt byly úplně radost je prostě vnímat a jako mít k ním nějaké, takhle se vztahovat jako prostě k těm představitelům, který mají dávat nějaký vzor. Tak jo, díky za koukání. Hoďte like, pokud se vám to líbilo. Pokud jste tu poprvé, tak se mrkněte na další videa, co mám. Až tak jdete odběr. A do komentářů mi napište svoje názory. Nevím, možná spíš na ty vzory, no, na to porodnictví, co se na to dá napsat. To už jsme s mýma divákama řešili ty porody už víckrát, takže se opakovat nemusíme. Tak jo, to by bylo všechno. Nevím, kdy to video vyjde, ale tak to vám, vy ho vidíte, když už vyšlo, protože nebudu mít teďka noťas, ale tak zkusím to zařídit co nejrychleji. A tak. Takže se mějte. A ty vole, to musím pak stříhnout nakonec. Takže se mějte a uvidíme se teda u toho dalšího videa, který bude kdo vidět. Ciao. Rising for you, your skin uniform, everything comes natural, fantastic fun, rockin' roll.